Nazdarak lidi, já jsem Samolz a vítám vás u nového videa. No a dneska to je první video z jízdy v Open Railsu. No a dneska se tady projedeme s RegioSharkem na nějaký lokálce fiktivní. No a možno tady to video jako jízda bude rozdělena na dva díly. Takže máme teda toho RegioSharka, jak vidíte. Tamhle máme volno, ale to tam nejedeme. Ono se správně jede tury. My jsme na to chtěli jet na zpátek, ne. Stojíme v stanici Hradec u Brna. Takže my máme otevřené dveře snad, jo, máme. No a počkáme si na ten odjezd. Fajn. Takže ještě nastavíme reverse, no, nějaký směr. A teď můžeme vyrazit na cestu. Aerem. Dáme tam 20 toho výkonu. Dáme to na 20, dobrý. Máme volno. A následuje nějaká dostávka. Stanice, nevím, jestli jsem si tady neprojížděl. Kde máme opět rychlost 60. Takže se rozjedeme na 60 a pak výkon schodíme. Pojedeme jako chápete prostě volně pojedete pod. Takže tady to je 50, je to vidět 40, 50, ale to je 60. Tady je už 80, takže tady se už, tady nemůžeme to přeskočit. Takže pod tudy se můžeme klidně rozjet. Věc, to je výborně stropnulý. Tatra totiž jako ty textury jsou ještě úplně dobře udělány. Takže, ale stejně autoři trati si to dali dobře to udělali jako. No já ten výkon schodím teď. Už jsme se jakože docela dost rozjeli. Jinak dejte lidi like. A pokud byste lidi chtěli, tak příště si můžu stáhnout ještě nějaký vlak, třeba regionovu. No a pak, kdybyste zase dělali video z této tratě, to už jsme jeli regionovou na zpátek, tak bychom si na této trati mohli udělat nějakou aktivitu, když tak. Záleží na vás, záleží kolik tady bude lajků. Včera jsem jí ten vlak vstal válit celý Open Rails. Zabralo mi to vole hodinu a 10 minut. Takže úplně jednoduchý to není, ale už máme všechno nainstalovaný vlak. Už stačí jenom vlaky a trati instalovat, což taková prdla nebude. A tady máme pískaček. Projíždíme most. Já už začnu trošku brzdit. Okay.
máme brzdu na desítku. Tady je už upozornění na zastávku, jak vidíte, tohle je upozornění na zastávku. Víte co, dáme tam pole 40, máme 45 na brzdu. Dobrý. Je, ale zase až tak ne. Hele, zas tak ne. Vypnout brzdu, dobrý. Výborně. Byla textura stromu. Bum, jeden, druhej. Ale musíme se čopat. Všechno drží. Dobrý, brzda na 100. Dobrý, nádhera. Takže počkej, jaký pohled jsem to chtěl. Jo, ne. What the fuck? Ten vlak nějak buguje trošku. Já to jsou jenom menší bugy, to nic si nedělejte. Otevřeme dveře. Mám stáhnuto lidi jenom testovací verzi, protože mám mín megabajtů. Jo, už vím proč to buguje. Víc líbil, mám se takhle už. Dobrý, někdo nenastupuje, jako, no, možná někdo vystoupil. Zavřeme dveře a staneme. Jo, já mám dynamickou brzu vlastně na stovce. Tak počka, tak to odbrzdíme. A můžeme makat. Tak dáme tam výkon 30. A uvidíme, kam teďka dojedeme. Pohled zádu na Šarka. Dali jsme výkon na kolikátku, že 34. Počkat. Já chci 30. Tady je z druhé strany upozornění na zastávku. Ale pokud tu druhou stranu upozorňuje. Dobrá, už by jsem to mohl schodit, ten úplně celý výkon. Trošku přibrzdíme. Třeba po tomhle strom a pustíme brzdu. Dělám nějaké jako docela nový oblouk. Ale je další. To je pěkná lokalka tady tohle. Hele, hele, nazdarek. Joj. Zoomovaný je otravný. Hej, kde jsem? Co jsem? Tak jenom. Trošku zase přibrzdíme. Ten Geošark je jako fakt pěkný, musíme uznat.
Tamhle máme co? Upozornění na přejezd nebo co? Já se jedině na tyhle značky moc nevyznám. Jako na železniční, takže se omluvám. Jediné, na co se vyznám, tak jsou takový ty modré znaky, což znamená stáhni nebo dej nahoru zase sběrač. No, někteří tomu říkají pantograf a někteří tomu říkají smeták. No, tak. Co je tady to upozornění, sakra? To je přejezd jako? To jste přejezd nebo co jako? Tady je to už jenom jedno. A jo, autoblok je upozornění, co? A to je autoblok upozornění. Nebo na návěstí upozornění. No. Trošku přidáme, jako moc jsme přibrzdili. Máme tady volno, mechanicky návěstidlo, takže tam to bylo zkrátka autoblok, pokud jsem to dobře pochopil až tady. A tady máme zase pískaček. Tak tady si zase zaukáme. Asi na přejezd. Jop, na přejezd asi. Nebo ne? Jo, přejezd. Tak, ale jsou tady závody. Tohle nedobrzdíme asi, nebo jo, dobrý, obrzdíme, fajn, já zase to blaguje, výborně, já si vím proč, počkat, ne, to byla chyba, ne, revers, já to musím letíš asi odbrzdit, co, nebo to nechá na jedničce, proto to blaguje, už to přestalo, dobrý, tak necháme to zabrzdění na, sakra, necháme to zabrzdění na 20, ukáž, já už to nebaguje. Dobrý. Jak, co jsem to chtěl? Takže tak lidi, dneska jsme teda pěkně dojeli sem. Tady to výbohatě stačilo, přes už je zvednutý. No a co, máme to tam postavený na příště? Jo, na příště to máme postavený. Ale jak jste myslíte, že jsme to přijeli, prosím vás, je tady nějaký název, tady parkuje pěkná karosa, pokud se nepletu. No. Tak, máme tu free kameru. Mě by je tak hrozně zajímal název tyhle stanice. Je tady? Počkej, kouknem to se zájdu. Tady to sakra, tady není název tyhle stanice. Chceš říct, že tahle stanice není pojmenována? To jako fakt nemá jméno. No dobrá lidi, tak jsme prostě dali do nějaký stanice. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Bude tak, že to lidi bude rozdělený na dva díly. Takže děkuju, že jste se dívali. No a u dalšího videa. Zase čau.